Tak nevím, jestli tohle to nazvat letním počasím nebo nějak jinak, protože přibylo oblačnosti, zatímco včera teploty překračovaly 30, tak dneska už to pravděpodobně nastane pouze na východě našeho území, zatímco tady na západě už se obloha zatáhla, dokonce popadávají nějaké dešťové kapky, není to nic masivního, nicméně je středa a v průběhu odpoledne a večera tak by se měly začít utvářet bouřky hlavně na Krušných horách. A oni budou postupovat právě ve směru, ve kterém se táhne hřeben Krušných hor, tedy od jeho západu k severovýchodu, a budou víc zasahovat nad německou stranu než nad tu českou. Nicméně dá se očekávat, že ty bouřky budou mít určitý přesah a budou tedy pokrývat částečně také právě pod Krušnohoří. Do večera potom nebo do pozdějších nočních hodin, tak by ty bouřky měly postoupit až nad Krkonoše, zase orograficky dojde k jejich zesílení, měly by tam být i intenzivnější srážky, no a potom v průběhu noci už se ty bouřky dostanou dál nad Polsko a u nás už by neměly být. Potom ráno bude trošku víc nízké oblačnosti, ne všude, ale jenom někde, a která se potom během dopoledne roztrhá a bude vlastně takový hezký letní den. Čtvrtek bude takový bezproblémový, pěkný den s teplotami, které se budou blížit 30 stupňům Celsia, ale ne, tak asi pravděpodobně nebude překročena 30, bude třeba 27. Bude hodně oblačnosti, ale většinou cirovité nebo střední vysoké oblačnosti. Žádné srážky se neočekávají, nebo jenom zcela výjimečně, možná někde na jihu Moravy. No fajn. No a potom přijde pátek, který zase většinu dne bude jako v pohodě, ale zhruba popolední, tak kolem 1 hodiny odpoledne by měly postoupit právě ty očekávané divoké bouřky, pravděpodobně supercelární, provázené všemi jevy, které tyhle ty bouřky provázejí, jako jsou kroupy, můžou tam být i tornádové jevy, nebo aspoň nějaká tromba, nárazy větru, intenzivní srážky. Tohle všechno by mělo přijít zhruba po té 13. hodině na západ Čech a pak ty bouřky celkem rychle postoupí dál k východu. Někdy kolem 19. hodiny už by měly vlastně pokrývat severní a severovýchodní hory, Vysočinu a vůbec východ nebo severovýchod našeho území, a potom už odejdou pryč. Takže večer by mělo být chvíli klid, ale potom přijde taková druhá vlna, nejspíš to tak zatím vypadá podle modelů, že potom v průběhu noci přijde ještě další četné množství bouřek, které budou až asi do ranních hodin. To jsme v pátek, zpátka na sobotu, a v sobotu i v neděli. Oba dva ty dny budou provázené vysokou vlhkostí a četnými bouřkami, jak v noci, tak ve dne potom, odpoledne, vlastně v kteroukoliv denní dobu, na libovolných místech. Neříkám, že to bude 100% našeho území, že bude pokryto bouřkami, ale ty bouřky budou v množství četném se vyskytovat všude možně. Změna počasí potom nastane od úterka příští týden, zatím to tak vypadá, že by se sem měla výrazněji prosadit tlaková výše od severu, se pod později severovýchodu, a tak nám přinese úplné vyjasnění. Už v úterý a pak ty další dny tak by měly být v podstatě bezoblačné a to povede k velkému nárůstu teplot, takže opět bude dosahováno 30 stupňů Celsia, opět se dostaneme k těm tropickým hodnotám, ale navíc bude modrá obloha, v podstatě to zatím vypadá, že bezoblačná. Takže opravdu klasické, typické letní počasí, tak to by měl být poslední červnový týden.